Takže já vás zdravím všechny tady u nás na pramenu, telegramovém pramenu Společně jsme silnější. A tak nějak mi to nedalo, ale učil jsem se, jak nám říkali ve škole, učit se, tak já jsem se učil. Na škole teda, na základní škole jsem se teda moc dobře neučil, protože ty jejich programy, které nám nahrávali do hlavy, jsem nějak cítil podvědomě, že nejsou moc důležitý, jo, ale v pozdním věku jsem se tak nějak začal učit a chci vám ukázat, co jsem se naučil. Takže tak nějak i proti mé vůli se ze mě stal učitel a takže vás tady všechny zdravíme u nás na pramenu. Společně jsme silnější, milí žáci Čechoslováci, a musím vám ukázat, co jsem se naučil. Protože když víš, tak musíš, a musím vám předat to, co jsem se naučil, protože by to byl hřích vám to neříct. Jo? Trošku mi tady na zahradě fouká vítr, takže snad to nebude nějak moc rušit. A začneme teda tadyhle. Máme Ústavu České republiky, pak tady máme zákon o sdružování v politických stranách a hnutích, pak tady máme Blackův právnický slovník, jo? První díl, druhý díl, o kterých jste teprve třeba možná jenom slyšeli, některý jste viděli nějaký videa a vzbudilo to u vás zvědavost, proto se třeba přihlašujete i k nám na Telegram mezi přeživší potomky národů Československa. Společně jsme silnější a já tady típnu takhle tohleto, ještě se trošičku napiju a začneme tadyhle Ústavou České republiky. Abyste pochopili, kde je hlavní příčina všech dnešních problémů, co se tady stalo k 1.1.1993, potažmo od listopadu 1991, jo, a že i když po 22 letech tanky odjely, tak ale okupace neskončila, páč už nepotřebovali ty tanky v ulicích a mají podplacený všechny politiky, média a tak dále, mají to všechno pod palcem. Jo? Takže když se podíváme nejdříve do Ústavy České republiky 31.2021, poslední